Vážené dámy, vážení pánové, možná si říkáte, proč odesílat obézního člověka zrovna za fyzioterapeutem a ne za osobním trenérem. Ráda vám to osvětlím. My se totiž snažíme o takový celkový přístup. Nejenom doporučit nějaké cvičení, budete cvičit, zhubnete, všechno bude v pořádku. My se snažíme o to zavést správné pohybové stereotypy i během běžných denních aktivit. Například, líbí se vám tento set? Není to takto mnohem lepší? Také se snažíme vlastně naše cíle uskutečňovat pomocí manuálních technik. Máme potom dále různé pomůcky. Teraband. Hezky se zacvičím. Bolí vás kolena? Zatejpujem, v pořádku. Pak tu máme lanko na SM systém. No a zamýšleli jste se někdy nad tím, jaké další vlastně obézní člověk může mít komplikace, například vysoký krevní tlak, cukrovku, bolesti nosných kloubů. A jak potom všechny tyto komplikace a obezita ovlivňují právě tyto běžné denní aktivity a kvalitu života? Nejenom z hlediska pohybového systému, zároveň to ovlivňuje i psychiku, také sebevědomí a v závislosti na to i interakci s ostatními lidmi. Viděli jste třeba někoho s morbidní obezitou, jak si naběhne na pláž a schutí se svlíkne do plavek? Já většinou moc ne. No a v dnešní době, jelikož je potřeba vše ohodnotit, tak chytré hlavy ze Světové zdravotnické organizace se spojily a vymysleli právě klasifikaci, která hodnotí tyto běžné denní situace. Jmenuje se Mezinárodní klasifikace funkčních schopností, disability a zdraví. Já sice ze svého pohledu fyzioterapeuta ohodnotím spíše situace, které souvisí s pohybovým aparátem. Nicméně je zde právě spousta dalších kolonek, které mohou vyplnit další zdravotničtí specialisté. Neurolog, obezitolog, diabetolog. A v tom právě tkví výhoda této klasifikace. Spojuje tuto mezioborovou spolupráci, snaží se ji podpořit. Proto je v dnešní době se hodně mluví o té mezioborové spolupráci. Bohužel skutek nám běžně utíká. A druhou výhodou, která se mi velmi líbí, je, že je tato klasifikace optimistická. Nehodnotí pacienta z pohledu, co nedokáže, co nemůže, ale hodnotí to, co ještě zvládne. Nechodíte s dvouma holema, ale jenom s jednou. Super! No a na závěr bych jenom takové malé poselství. Prosím, nepleťte si nás s masérama. Nejsme maséři. Děkuji. Tak jestli se můžu zeptat, vy se teda zabýváte fyzioterapií, můžu se zeptat kde? Jestli jako někde v nějakém lékařském zařízení na univerzitě? Já momentálně studuji magisterské studium v Olomouci na Fakultě zdravotnických věd a bakalář mám z první lékařské fakulty z Prahy. Takže je problém s multioborový jakýsi přístup k řešení pro ty pacienty, ano? A to znamená, že já nevím, i chybí nějakou individuální genetickou pohled na věc, jestli jeden člověk jakoby ze své genetické pokladu budu mít přirozeně tyto problémy, o které jste zmínila, nebo jak to vidíte v tom jakoby? Nejdřív zodpovím jakoby tu druhou otázku. Myslím, že bylo zjištěno, že člověk má genetickou predispozici z nějakých 20 až 40% získat obezitu a zbytek vlastně může ovlivnit svými návyky. A jak jste zmínil předtím tu mezioborovou spolupráci, tak by bylo strašně fajn, kdyby právě se spojili fyzioterapeuti, nutriční terapeuti, samozřejmě obezitologové, neurologové, protože spousta pacientů má potom s cukrovkou, má neurologické problémy, mají různé polyneuropatie, kdy necítí pořádně dolní končetiny a to vše právě se dá hezky zanést do té tabulky. A možná i spojit s panem Kozubíkem, který jako může geneticky modifikovat nějaké, já nevím, jídlo, aby to nebylo... Aby to bylo, aby uspokojil ten člověk, ale nedával takové množství cukru nebo tuky.
To by bylo hezké. A ty tabulky, co máte tady už v názvu, a které slouží jako štít v boji s obezitou, říkal jste, že ty dávají dohromady ty chytré hlavy ze Světové zdravotnické organizace, nebo se na tom podílíte nějak třeba i vy v rámci studia, je možné takhle, nebo to jde jako z vrchu? Tady to už bylo z vrchu. Ono to vlastně navazuje na mezinárodní klasifikaci nemocí, kdy vždycky máte u svého onemocnění kód, a tady to právě navazuje na to, jak se ten člověk, jakoby, jaké má zdravotní problémy k tomu danému onemocnění. A právě, jmenuje se to ICF Research Brand, tak ta vyvinula takový korset, který se zaměřuje na obezitu, a ono ještě bylo to v rámci mezinárodního shromáždění, bylo ještě pro dalších 11 civilizačních nemocí právě uspůsobený daný korset, že jakoby ne, ona je celá ta velká tabulka, je opravdu hodně široká a vždycky na dané onemocnění se tam specializují na to, které by ty problémy pravděpodobně měly být. A já se tedy jakoby momentálně se snažím jakoby vyhradit přesně ty, které momentálně můžeme vidět u těch pacientů, které máme na redukčním programu, které se snažím studovat. Tak se nezeptám.